Za devatero horami a mnoha řekami leží kouzelné údolí. V tomto zapomenutém kousku světa, u překrásné říčky uprostřed lesů, si chlapci z břeclavského oddílu Plamen postavili svůj letní tábor. Nejdříve vstávají takzvaní vodnáři, aby zajistili pro celý tábor pitnou vodu. Vozí ji z Vidrova mlýna, který je od tábora vzdálen 3 kilometry cesty, plné přírodních překážek. Táborový den začíná budíčkem. Některým ospalcům se asi ještě nechce z postele. A proto vedoucí pomáhají dobrým slovem i skutkem. Práce vodnářů není zrovna lehká, naopak náročná, vyžadující celé muže, viz napjaté tepláky. Triumfální vjezd do tábora. Tábor si kluci stavějí sami. Přijedou na holou louku, postaví stany a jde se na kuchyni podle zásady kuchyně břicho tábor. Vážný Frdy. Vítěz nad mrtvou hmotou. Potraviny přináší služba na zádech s stezkou, která pro svoji neschůdnost dostala název pašerácká. Důležitou stavbou reprezentující technickou vyspělost osazenstva je vlajkový stožár. Ti, kdo s podobnou stavbou už přišli do styku, potvrdí, že není zcela jednoduché postavit stožár o výši 15 až 20 metrů. Půlka mužstva staví, ostatní jsou ukryti. Co kdyby to spadlo? Ale konstrukce je dokonalá. Na táboře jsou však i méně populární, ale přesto žádanější výkony.
zkuste si oškrabat brambory pro téměř půl stovky hladových krků. Zazněl očekávaný signál, dávající povel k frontálnímu útoku na kuchyni. První nápor sice zachytí mísa s chloraminem, přesto však kuchyně totálnímu vyjedení neunikne. Polední siesta. Růžový salonek. Jenom ty mouchy. Lázeň sluneční i vodní. Zkrátka polední klid. Teď však znovu do práce. Brána je vizitka tábora. Proto musí být dokonalá jak po stránce technické, tak i estetické. Poslední hřebíky a stavba tábora je skončena. Začíná pravidelný táborový život. Nástupem se oficiálně zahajuje všední táborový den. Chlapci nastupují v krojích. Vyhlašuje se denní zaměstnání, pochvaly, odměny. Zaseknutí sekery symbolizuje zahájení pracovního dne. Dnes je na programu táborová olympiáda. A už je tu první soutěž. Jezení chleba a pití vody na čas. Pouště cvakají, kamery vrčí. Borci nastavují tváře tisku, rozhlasu a televizi. Vteřiny nezadržitelně ubíhají. Další disciplína. Házení šipek na cíl. Thank you.
počasí přeje vodní radován. A už je tu jedna z nejpopulárnějších disciplín. Vyvrcholení táborové olympiády. Hod syrovým vejcem na dálku tak, aby se nerozbilo. V průběhu celého tábora družiny plní obtížné úkoly. Každý zápasí s přírodou i sám se sebou. Nyní vše vrcholí. Honba za pokladem je zahájena. Družiny vyrážejí na hrad legendárního řádu templářských rytířů. Není snadné překlenout celé věky a odhalit roušku skrývající tajemství cesty za pokladem. Štvou se neznámými stezkami. Hledají zprávy, luští kryptogramy. Napětí je téměř hmatatelné. Visí ve vzduchu. Tady to někde musí být. Konečně. Vítězové musí do vody. Nekompromisně, povinně a všichni.
Tábor se chýlí ke konci. Chystá se poslední táborák, na jehož přípravě se podílejí všichni. Někde v zákulisí se zatím nacvičují scénky. Večer sebou přináší zpěv, připravený program, někdy i trochu smutku, že přichází loučení. Věčný oheň, udržovaný po celou dobu, vyhasl. Nastal čas k odjezdu. Čtyři krásné týdny, strávené uprostřed lesů, jsou za námi. Ať žije budoucí 10. tábor. Naschledanou.